Vítám vás u dalšího týdne v knížku a omlouvám se za tu další prodlevu, ale vzhledem k tomu, že mi začal pro mě školní rok, tak jsem ani vlastně neměla čas číst, nečetla jsem a vlastně, jak jsem minule zmiňovala, že mám rozečtenou knihu Malý velký, tak mě ani příliš nebavila a setrvala jsem u ní hodně dlouho a stejně jsem se nikam nepohnula, až po nějakém čase jsem se pustila zase do dalších. Tak první přečtenou knížkou jsou Modlitby ke zlomeným kamenům od Dana Simonse. Je to povídková sbírka. Nevím, 10-11 povídek. Mně se líbily se mi ty povídky, které odkazují k Simonsově pozdější knize nebo knihám Canto Hyperionu, to je Vzpomínání na Ciri a Smrt Kentaura. Ale některé povídky se mi líbily více, některé zase méně. Jak už to u takových těch většinou povídkových sbírek bývá. Jsou tam i dvě, které jsem vůbec nepřečetla, jelikož mě nějak nebaví vojenská tématika a i když jsem věděla prostě, že se to bude potom týkat něčeho jiného, tak stejně jsem se nedokázala donutit, nebo takhle, i když jsem věděla prostě, že tam to téma je jiné než přímo vojenství a vojáci, tak jsem se prostě nedokázala donutit do toho, abych ji přečetla. Mně se líbí, že Dan Simons používá takové ty neotřelé náměty, nebo neotřelé, některé jsou zvláštní, například hned ta první, ta řeka Styx teče proti proudu. Je to vlastně o tom, že mrtvé lidi dovedou přivést k životu, jenomže ti jsou vlastně takový strnulí a neprožívají emoce, vlastně ani tuším, že tam ani nemluví a vlastně jde o to, jak se s tím ti ostatní vyrovnávají. Mně se tam líbila povídka právě, jak už jsem říkala, to Vzpomínání na Ciri, která byla vlastně základem k tomu Canto Hyperionu, ale například se mi tam líbila i Oči, do kterých se ve snech neodvážím podívat, to je hned druhá a vlastně vypráví o dvou telepatech, vlastně muži a ženě, kteří se díky svým schopnostem nebo díky té své schopnosti se spolu seznámí a vlastně se zamilují, vezmou se a potom vlastně bohužel ta manželka zemře a on se s tím potom ten manžel vyrovnává, tak je to tam pěkně popsané. Další přečtenou knihou jsem vlastně přečetla, co jsem přečetla dneska a včera. To jsou Vraždy na molu od Kena Bruena. Já už jsem o tom mluvila v předchozím videu, že když jsem si tuto knížku koupila. Hlavní hrdina Jack Taylor je vyhozen od irské policie, protože dal pěstí známému politikovi a od té doby se vlastně živí jako soukromý detektiv. Je to potřeba brát trochu nadneseně, jelikož on vlastně nemá kancelář, sídlí v hospodě. Ale přesto všechno, i když je alkoholik, tak je sympatický, líbily se mi jeho myšlenkové pochody, nebere si servítky s vyjadřováním, knížka je psaná velice čtivě, takovým tím rázným stylem, který však nenudí. Je to vtipné, je to sarkastické, je to ironické, ale jsou tam i smutné momenty, při kterých mi bylo toho Jacka Taylora líto. Někde v polovině knížky jsem si říkala, že tomu nedám víc jak
4 hvězdičky, ale ten konec mě přesvědčil o tom, že si to 5 hvězdiček určitě zaslouží. Takže, protože ten konec opravdu nečekala jsem ho a opravdu se mi to líbilo a můžu jenom doporučit. Co jsem si koupila je Pád od Roberta Muchamura a je to o jednotce Cherub. To jsou vlastně zvláštní dětští agenti, kteří jsou speciálně trénovaní k sledování dospělých, protože děti mají vlastně tu výhodu, že si jich nikdo nevšimne. Nebo většinou si jich nikdo nevšimne. No. Zaujalo mě to tím tématem a jsem zvědavá, co vlastně jaké to bude. Vlastně jsem si to koupila jenom z toho důvodu, abych měla zase zaplněné trochu místo v knihovně. Nevím, uvidím. A potom určitě dám vědět, jaké to bylo. Další koupenou knihou je ze série o tom Jacku Taylorovi Padlé mučednice. To jsem minule, když jsem ještě předtím navštívila levné knihy, tak to tam zrovna neměli, tak jsem si ji koupila až dodatečně. Vzhledem k tomu, že se mi ten první díl líbil, tak jsem zvědavá, jaký bude i tenhle. A myslím, že se do toho zase pustím co nejdřív, takže určitě brzy o tom slyšíte více. No a pořád čtu tedy Malý velký. Musím bohužel říci, že mě to nezaujalo tolik, jak jsem očekávala, a vlastně jsem se zasekla teď někde na 112. stránce, což je u mě co říct. Některé pasáže mě tam vyloženě nudí, něco jsem možná i přeskočila, i když na to nejsem zrovna pyšná, protože já se většinou snažím číst důsledně, ale ono se to opravdu nedá. Podle anotace jsem čekala něco lepšího, něco fantastičtějšího, ale zatím tedy jsem tedy v 1/5 a nic moc. Některé odstavce jsem si musela číst i 2krát nebo i víckrát, jelikož jsem se přistihla, že pořád visím očima na tom jednom a tom samém místě. A nevím, snažím se tomu dát šanci další, ale protože snažím se tomu dát ještě šanci, protože já nemám ráda, když nechám knížky nedočtené, to už opravdu musí být, když nedočtu. A vzhledem k tomu, že ona je vlastně docela obsáhlá, tak si říkám, že třeba se to ještě časem pořádně rozjede a uvidím tedy, jak to dopadne. Jinak se chystám tedy ještě číst Vraždy bez trestu. To je tedy druhé pokračování té série o Jacku Taylorovi a uvidíme příště. Tak já se s vámi rozloučím a doufám, že tentokrát už to bylo něco lepší než minule. A chtěla bych se tedy omluvit za to, že to je v takové nevalné kvalitě, mě nějak odešel foťák, takže to točím přes webkameru. Tak zase příště.